Vy už jste tady? Tak jo, začínáme. Dneska tady máme další top 5 a podíváme se na top 5 nejdivnějších vánočních tradic. Jdeme na to. Takže lidi, jak jsem vlastně říkal na začátku, dneska se podíváme na 5 nejdivnějších tradic na světě. Doufám, že se vám tady to tematický video k Vánocům bude líbit a my se přesuneme k samotnému videu. Jdeme na to. V Estonsku věří na vánoční saunové skřítky. Vyrážejí do sauny a tam společně odpočívají. Vánoce tedy prožívají v teple a úplně nazí. Ve Švýcarsku ve vesnici v předvánoční době promění v oživlé adventní kalendáře. Každý dům tvoří jedno okénko a když na něj přijde řada, uspořádají jeho majitelé mejdan pro ostatní občany vesničky. Kataláci mají od začátku prosince doma vystavené poleno. Děti mu každý den dávají najíst a napít, protože jedině tak jim na Štědrý den dá dárky. V Polsku servírují na Štědrý večer specialitu kaviák, což je tulení kůže naplněná mrtvými alkami, což jsou ptáci. Tato pochoutka připravuje už několik měsíců před Vánoci, aby se vše pořádně uleželo, dali byste si? Přestože se Venezuelci ve velké většiny striktní křesťané, umí si Vánoce užít po svém a ve velkém. Ulice hlavního města Caracasa se hned ráno uzavřou a místní vyrážejí do kostela na mši na kolečkových bruslích. Přitom odpalují ohňostroje a skandují: Ježíš se narodil. A co vy? Máte taky nějakou vánoční tradici? Nebo znáte nějakou divnou vánoční tradici a chtěli byste se s tím pochlubit? Napište mi to do komentáře, rád si to pročtu. Budu se těšit na další top 5 a já vám přeju krásné Vánoce. A si užijete krásné vánoční svátky v pohodlí, míru a klidu, bez covidově. A uvidíme se u dalšího videa už po Vánocích. Mějte se krásně a zatím čau. Okay.